úvod bych vás všichni, ať jste tady, pozval do zahajovací promenády, pojďte sem a party, pojďte si zatancovat s námi. Tak si zatancujeme teďko chviličku jenom v kroužku, zkuste to jenom doprava doleva, vždycky na osobu doleva, na osobu doprava a Petruško. Já vám potom poradím. Thank you.
Takže já bych vás teď na výuku tanců chtěl pozvat všechny na promenádu. Ještě pořád je tu místo. Jak jsme si na začátku vyzkoušeli, ještě si to docela dobře pamatujete, takže divný pocit vždycky tady. Thank you.
Su mamá dijo a Marieta,
Patříš mezi pohany a místo na jejich nádež na své. Zápočí mezi další dávě a už to Thank you.
výboru. Takže... Dámy vám nastupují na parket. Či spíš jsou přiváděny s řízencem k tomu řízení. Thank you.
přejít k návodu na další barvě a zatancujeme si ještě. Ještě je tedy vhodný čas. Můžu říct vaše ideální partnerku. Já jsem věnoval všichni pánové, kteří mají ve své úspěchy návodu a jsou ještě ochotní se stávnit pánové na tomto návodu vese. Prosím, zanejte se mě. Budeme tančit. Skorouky, teď je řada dámách. Dámy, pojďte na štěku, si tady hrát. Pojďte, pojďte sem hrát. Vysvětlím velice jednoduše. Situace je taková. Dámy, zatančí kankán. Zatančí kankán. Přes celou šestku z dnešního sálu a tamhle na té straně visí takové plátno, takové prostě na bude nebo co a která z nich výš otiskne svůj střelíček, a to v případě, že to je nad úroveň a na zeď, tak přes toto všechno platí. Tam vyhrává, já bych poprosil ještě odbornou kolegu, já bych ji někdy vybral, takhle v tamu. Pedíku, mohl bys nám dělat odbornou kolegu? Ty konkrétně, která nožička přeci jen bude nejvíš, abyste tam jako... Já myslím, že ten pohled naproti za to bude stát, takže postav se tam na plátku. Postav se tam máš stávat svůj s vámi, která mužička byla nejvíš. Musíte mimo prostor. Thank you.
se vloudila, já jsem tě prosil, jestli mi zahraješ písmo. No jo. No, to jsem chtěl na jardu. Ale to Thank you.
To určitě vyjde. Ten jsem takhle nějak přišel a to jsem nějak... Thank you.